Tak dneska si ukážeme, jak vyrobit pás na odchyt živých myší a potkánů. Takže potřebujeme na to pedlahev, nejlépe čtvercového tvaru. Nařežeme ji ze tří stran, jak vidíte pěkně na videjku. Označíme si dvě a dvě díry, když uděláme čtyři díry, teda budeme dělat ještě jednu, ale jakože uděláme čtyři díry v místech od řezu asi 2,5 až 3 cm a proděravíme je. Aby byly tak naproti sobě, aby jsme tam mohli narvat špejle. Takže narveme tam vždycky komdur, narveme špejlu. Asi nějakým takovýmhle jednoduchým způsobem, aby se to dalo takhle pěkně otvírat. Teďka uděláme díru na druhé straně petky, na hřbetě té petky. Vezmeme si šňůrku a vyměříme si asi, kolik budeme potřebovat pro zdvih po víčko. Přiděláme tam šňůrku a zatáhneme víčko. A už bychom to měli mít naměřené. Teďka si vezmeme kancelářskou sponku, roztáhneme ji a přiděláme na ni trochu síru. Vezmeme si dvě gumičky a natáhneme to vlastně, aby se to potom samovolně zaklaplo. Tak, teď vezmeme sýr s kancelářskou sponkou, protáhneme to nataženou špičkou drátku a zahákneme šňůrku o ten drátek. Tak, a můžete tady vidět, jak to asi funguje. Já si myslím, že celkem dokonale, že? Může to být vlastně aj na potkany, aj na myši. Když je nechcete zabít a chcete je potom znova vypustit, nejste tak cítí brazy, tak toto je jeden způsob za pár korun, jak z toho docílit. Takže já doufám, že se vám video líbilo, budu rád za like, sdílení, třeba i odběr a já se s váma budu loučit do dalšího videa. Čau!